námořní objevy a mořeplavci. Část třetí. U osobnosti skvělého námořníka, navigátora a objevitele Fernanda Magellana se vyskytl problém a to, jak se vlastně jeho jméno správně vyslovuje. Anglosasové si s tím hlavu nelámali, prostě jej pojmenovali tak, jak jim to šlo, tedy Fernando Magellan. Jiní, nejvíce samotní Portugalci samozřejmě, jeho jméno vyslovuji po svém. Jelikož však mám naši kávesnici, na které nelze používat znaky, například vnovku nad písmenem, třeba nad písmenem A, jako v případě jeho jména, budu používat spíše české názvosloví. Takže takové, taková, takový kompromis udělám. Takže se nyní podívám podrobněji na námořního objevitele o kterém jsem hovořil. Je to Fernão de Magalhães. Byl to portugalský mořeplavec, který ovšem sloužil španělské koruně. Narodil se někdy na jaře roku 1480 a zemřel 27. dubna 1521 v Maktanu na Filipínách ve věku 40 nebo možná i 41 let. Byl to právě on, kdo se vypravil na nejdelší námořní výpravu do té doby, při níž prakticky jeho loď obeplula zemi a dokázal tak kulatost země, o které nikdy nepochyboval. Z pěti lodí, které na tuto výpravu vyrazili, se domů ovšem vrátila jenom jedna Viktoria. Ovšem již bez svého admirála. Magalieš se narodil ve schudlé šlechtické rodině na severovýchodě Portugalska, kde jeho otec byl starostou města Sabrozy. V jeho deseti letech mu rychle za sebou zemřeli oba rodiče. A ve 12 letech se stal pážetem na královském dvoře portugalského krále Jana II. a královny Eleonory. Čím se dostal k možnosti důkladného studia, čehož samozřejmě využil. Zaujala ho geografie a astronomie. Při studiu byl žákem kartografa a mořeplavce Martina Behaima, který jej v podstatě nasměroval podobným směrem vývoje jeho života. Na moře se dostal poprvé až ve svých 20 letech. Pak v roce 1505 byl poslán do Indie, kde chtěl budoucí místokrál Francisco de Almeida vytvořit vojenské a námořní základny. To se samozřejmě neobešlo bez válečných střetů. A tak se i Magaliež dostal v roce 1506 do bitvy u Kanuru a byl v ní zraněn. Zúčastnil se ale i dalších bitev. Bylo to roku 1509 v bitvě u Diu, a podílel se i na dobití Malaky v roce 1511, jenomže to už byl v hodnosti kapitána, na kterou byl povýšen, o rok předtím v roce 1510. Z kapitánského titulu se ale neradoval dlouho. Na své lodi se vydal na průzkumnou cestu kolem pobřeží bez povolení místokrále, za což byl sesazen a poslán s ostudou domů. Po svém návratu byl poslán do Maroka kde se opět v roce 1513 zúčastnil bitvy, byl opět zraněn tentokrát do kolena, takže pak až do konce svého života kůlhal. Poté, bylo to 15. května 1514, byl obviněn z nelegálního obchodu s Maury a byl propuštěn z portugalských státních služeb. Byl tím do hlouby duše uražen a do konce života tvrdil, že se ničeho nelegálního nedopustil za to na svůj národ naprosto zanevřel. Zřekl se ho a přijal španělské jméno Fernando de Magalhães. Ve Španělsku se roku 1517 oženil. Měl dva syny, ale ti zemřeli v mladém věku. Podařil se mu naklonit si biskupa Juana de Fonseca a jeho prostřednictvím nabídl své služby španělskému králi. Za tento čin jej v Portugalsku naškli, že naprosto ztratil čest. Španělský král Karel V. ocenil jeho znalosti a zkušenosti a 22. března 1518 schválil vyslání expedice na západ až k ostrovům Kořením. To byly Moluky. Flota vyplula ze San Lúkaru 20. září 1519. Tvořilo ji pět starých karavel. Velice zajímavé jsou osudy těchto lodí a proto se na ně podívám. První z nich byla karavela Trinidad. Měla 130 tun výtlak, 55 mužů a kapitánem byl Fernando de Magalhães. Byla zajatan Portugalci na Molukách. Další byla karavela San Antonio. 130 tun, 60 mužů, kapitán Juan de Cartagena. Ten později dezertoval i s celou lodí v Atlantském oceánu u Jižní Ameriky a vrátil se do Španělska, kde stál později před soudem za dezerci. Další byla karavela Concepcion z 90 tun, výtlak 45 mužů posádky, kapitánem byl Gaspar de Quesada, tato loď byla spálena při boji s domorodci na Filipínách. Čtvrtou lodí byla karavela Victoria, měla 90 tun, výtlak 42 mužů posádky, kapitánem byl Luis de Mendoza. Jako jediná loď z celé flotily obeplula celou země kouly a vrátila se šťastně domů, jak už jsem řekl, bohužel bez svého admirála. Poslední lodí byla také karavela Santiago. Tam měla výtlak 60 tun, 32 mužů posádky a kapitánem byl Joao Serrao a tato loď stroskotala u Jižní Ameriky v Atlantiku. Tak to byly osudy všech lodí, které s Magaléšem vypluly na jeho výpravu. Posádky lodí tvořili většinou Španělé a Portugálci, ale byly tam i jiné národnosti. Velmi významnou osobností se stal italský dobrodruh Antonio Pigafetta, který byl jedním z osmnácti mužů, kteří dokončili obyplutí země a vedl o celé výpravě podrobné zápisy a jen díky jemu se ví naprosto přesně, jak vše a kde co probíhalo. Fernao Magaléš zanechal ve Španělsku těhotnou ženu Beatrice, a dvouletého syna Rodrígueze, ale ani jeden z nich se návratu výpravy nedožil. Takže se do konce svého života nedozvěděli o smrti mořeplavce, manžela a otce. Tu historickou výpravu a především jejího velitele provázaly problémy hned od počátku. První zastávkou plavby byl ostrov Tenerife na Kanálských ostrovech a hned tam vypukly první spory mezi Magaliešem a jeho podřízenými kapitány. Plavba pak pokračovala přes Atlantik jeho západním směrem přes rovník, ale jako by se proti této výpravě všecko spiklo. Neustále vály nepříznivé větry a pršelo neustále přes 60 dní v kuse, což nepamatoval ani nejstarší námořník v celé flotili, jak psal Pigafet. Lodě dopluly do zátoky dnešního Ria de a kapitán Cartagena, což byl hodnostně druhý nejvyšší velitel výpravy, byl natolik spurný, že chtěl velet výpravě a prosazoval, aby vše šlo podle něho, takže Magališovi nezbývalo nic jiného, nežli svého zástupce uvěznit, aby udržel na lodích káze. V následujících měsících se výprava ubírala podél jihoamerických břehů k jihu. Začátkem ledna roku 1520 proskoumala ústí řeky La Plata, o němž Magaléš zpočátku soudil, že jde o hledaný průliv do Jižního moře, jak se tehdy jmenoval Tichý oceán. Byl to omyl. Žádný průliv neexistoval. A tak lidé pronikli až do velmi nehostinných patagonských vod. V březnu roku 1520 se Magaléš rozhodl, že po četných a marných zimních bojích s přemírou bouří, které výpadu pronásledovali, zimu stráví v zálivu pojmenovaném po svatém Juliánovi. A hned vypukla po zastavení další spoura. Někteří chtěli domů, i když věděli, že výprava bude více letá. Magaleš za pomoci věrných sporů potlačil. Hlavní organizátory musel nechat popravit a další dva muži byli vysazeni na nehostinné patagonské pobřeží a o jejich dalším osudu nejsou žádné zprávy. A najednou byl mezi námořníky Pak, 26. srpna 1520, opět vyrazila výprava podél amerických břehů k Ale téměř dva měsíce strávili u ústí řeky Santa Cruz, kde je postihla neskutečná bouře. Jedna loď, byla to Santiago, se při ní potopila a ostatní vyžadovali opravy. Proto ono zdržení. Jenomže další loď San Antonio s kapitánem Cartagena, kterého neprozřetelně Magalieš propustil z vězení za slib, že bude poslouchat jeho příkazy, tak tato loď dezertovala a vrátila se do Španělska. Cartagena byl postaven před soud, ale obvinil Magalieše z kolaborace s Portugalci a dokonce ze vzpoury proti španělskému králi, a se kterými to vypadalo tak, že vypukne mezi nimi a španěly válka. Takže byl Kartagena omilostněn a Magaleš najednou upadl ve Španělsku jako Portugalec v nemilost. Vše, co Kartagena tvrdil, byla Čiráleš. Doslova živočišně Magaleš nenáviděl za to, že nebyl králem do čela této výpravy postaven on a proto Magalešovi škodil, jak jen mohl a kde mohl. Pak se na před přece jenom usmálo štěstí. Dne 21. října 1520 objevil mezi Ohňovou zemí a dnešním Chile ústí hledaného průlivu, o kterém byl přesvědčen, že prostě musí existovat. nemidl se. Pojmenoval ho Kanál všech svatých. Ale samotní námořníci, a Ital Pigafé to, to poctivě zapsal, pojmenovali tento průliv Magaliesovým průlivem a jmenuje se tak dodnes. Průliv lodě zdorali za 38 dní, tedy poměrně rychle, což asi bylo dílem šťastné náhody a dobrého počasí, neboť i dnes a pro zkušené kapitány je plavba tímto průlivem velmi obtížná. Tímto průlivem propluví tři jeho lodě 28. listopadu 1520 do Tichého oceánu. A ještě jsem opomněl říci, že loď kapitána Cartagena San Antonia San Antonio byla hlavní zásobovací lodí celé flotily. Takže když se potají v noci vypařila, připravil Kartagena s lodím a námořníkům veliké starosti se získáváním potravy. Zkrátka řečeno dnešním jazykem, Kartagena byl závistivý, prolhaný hajzl. Po splnění cíle výpravy, tedy nalezení spojení z Atlantického do Tichého oceánu, se pak lodi vydali na zpáteční cestu. Magališ předpokládal, že cesta na Moliky bude trvat jen několik dní, ale nakonec se protáhla na téměř čtyři měsíce. A to jim až neskutečně přálo počasí. Vál příznivý vítr a nepotkala je ani žádná bouře. Proto bylo Magaliešem Jižní moře přejmenováno na Tichý oceán a tento název má dos. Výprava plula na sever, ale poněkud jiným kurzem. Takže se sice dostali z nepříznivého podnebí, ale pluli tak nešťastně, že vůbec neviděli západní pobřeží Jižní Ameriky a nenarazili ani na žádnou zemi, ale ani ostrov. Vzhledem k dezerci kapitána Kartageny se zásobovací lodí posádku posádky z bílých lodí trápila hlata žízeň a většina mužů trpěla krudějemi. Jejich strádání post, popsal i ta Ital Antonia Pigafeto ve svém deníku takto. Teď cituji z toho jeho deníku. Tři měsíce a dvacet dní jsme neměli čerstvou stravu. Jedli jsme suchary. Vlastně ne už suchary, ale jen prach s hrstmi červů smíchaný. Protože ti to lepší sežrali. Smrděli velmi myšími chcánkami a vodou žlutou až sknilou jsme pili po mnoho dnů. A také hovězí kůže jsme jedli, co byly na hlavním stěžni, aby se nepředřelo. Od slunce i od dešťů a větrů byly velice tvrdé. Nechávali jsme je čtyři až pět dnů v moři namočené, pak jsme je chvíli položili na řežavé uhlí a tak jsme je jedli, a často i piliny sprken. Dokonce krysy se prodávaly za půl dukáty jedna jen kdyby jich na lodích bylo dost. Pevně věřím, že takovou cestu už nikdy nikdo nevykoná. Tak to tedy popisoval italský dobrodruh Pigafetta na palubě Magalešovi karavely potíže po dezerci zásobovací lodě. Koncem této doby minuli jenom dva skalnaté ostrůvky a teprve 6. března 1521 dorazili na Mariánské ostrovy, kde konečně nalezli dostatek jídla a pití. Nezdrželi se však dlouho. Hned 9. března výprava vyplouvá a 16. března lodě dorazily na ostrov Homonhom na Filipínách. V tuto dobu měla celá výprava už jenom 150 mužů. Magalieš mohl komunikovat s domorodci, protože jeho otrok, byl to malajský tlumočník, se s domorodci uměl domluvit jejich jazykem. Zde si vyměnil s králem Limasavy, Rádžouka, Lambem, Dary, které se Rádžovi nesmírně líbily a pozvali na ostrov Cebu, kde výprava přistála 7. dubna 1521. Jenomže tady byl králem jiný rádža, byl to Humabon, který přijal od španělského duchovního člena výpravy křesťanství. V té době však domorodci z ostrova Cebu válčili se sousedním ostrovem Maktan a Magalěš Rádžovi slíbil, že mu v boji pomůže za to, že přijal křesťanství. Abych vysvětlil, proč vlastně ten rádža Humabon přijal křesťanství. Bylo to v době, kdy se na filipínských ostrovech válčilo ve stylu všech proti všem a Humabon byl uchvácen výzvou španělů a doufal, že když přijme jejich boha, o kterém vůbec nic nevěděl, se španělskou pomocí sousední ostrov dobide a jeho rádžu Lapu Lapu porazí. Toto byla hlavní příčina jeho konverze ke křesťanství. Nejdříve poslal Humabon k Lapu Lapu vyjednávače, který mu pohrozil, že pokud se nepodrobí, bude ostrov zničen za pomocí lidí podobných neporazitelným bohů, Hráč Lapu Lapu to odmítl. Proto se vydal Magalieš na ostrov Maktan a vyrodil tam asi 60 vojáků a námořníků v plné zbroji. A přidali se tak k humabonovým válečníkům. Za úsvitu 27. dubna 1521 pak společně zautočili. Lapu Lapu je očekával se spoustou svých bojovníků na pláži a uvítali je palebnou přehradou mnoha šípů a oštěpů. Španělé tomuto náporu odolali a odpověděli daleko pokročilejšími zbraněmi, což by mohlo znamenat pro ostrovany naprostou zkázu. Jenomže rád, že lapu lapu byl nesmírně chytrý a vnímavý člověk. Během byty si všiml, že se šípy a oštěpy odrážejí od lesklých zbrojí, ale zasáhneli šíp obrněného protivníka do nohou, ten se skácí a nemůže bojovat a dá se lehce dobít. Tento poznatek předal všem svým bojovníkům a zavřel do protiútoku. Všichni jeho bojovníci se zaměřili právě na nohy španělů. Ti popadali a byli dobíjeni ležící s prostřílenýma nohama, kyji a sekerami. Samozřejmě kamennými sekerami. Přibližně po hodině bylo dobojováno. Kdo ze Španělů přežil, utíkal, co mu nohy stačily. Fernao Magalíš se podle dochované legendy snažil krýt ústup svých mužů a potom po kolena ve vodě čelil útokům nepřátel. Byl však zasažen oštěpem, který si nějakým způsobem našel mezeru v jeho zbroji. Magaliáš byl těžce zraněný a zhroutil se do vody. Vojáci jej sice stačili vtáhnout do člunu a ujet, ale později, to již na lodi, vrchní velitel a admirál svému zranění podlehl. V této bitvě přišlo také o život mnoho Španělů, takže jim už nezbývalo dostatek posádky pro tři lodi, a tak museli jednu spálit a na zbývajících dvou lodích zamířili na moluky ale ani to ještě nebyl všem útrapám konec. Po smrti admirála se velení ujal Juan Sebastián del Cano, který byl původně kormidelníkem na lodi Victoria a právě on, jakožto nový velitel, rozhodl o spálení lodi Concepción, aby na zbývajících lodích byla dostatečná posádka a také zásoby. Výprava pak již se dvěma loděmi pokračovala na Borneo a Moluky, kde nabrala až po okraj koření pro španělského krále. Jenomže již značně schátrala vlajková loď Trinidad, přílišný náklad neunesla a její prohnilý trup praskl. Loď byla nakonec opravena a také se vydala na cestu domů, ovšem sama, neboť loď Victoria s 50 muži na palubě se na dokončení oprav nečekala a vyplula sama Domu. Trinidad se také pokusila se vrátit, ale byla bouřemi a nepřísní počasí donucena se vrátit zpět na Moluky, kam ale nedorazila. Byla totiž zajata portugalskou hlídkovou válečnou lodí, posádka zajata, náklad ukraden a loď byla Portugalci nakonec potopena. Z tohoto zajetí se vrátil zpět do Španělska v roku 1527 pouze kapitán González de Espinoza s pouhými třemi muži. Ostatní muži posádky zajetí nepřežili. Jednoduché to ale neměla ani roď Victoria. Ta se mezi tím plavila Indickým oceánem až ke Kapverdám. Žádná pohroma ji sice nepotkala, ale cestou zemřeli další dvě desítky zcela vyčermaných námořníků a voják. Byl problém. Kapverdy ale patřili Portugalcům. A právě tam padlo dalších 13 mužů do zajetí. A tak se kapitán Delcano vrátil do Španělska 6. září 1522 jen s jednou lodí a osmnácti muži na palubě. O něch 13 zajatých pak bylo až na příjmluvu krále Karla I. nakonec také propuštěno. Když jsem říkal, že průběh této první plavby v historii lidstva, při které se obeplul celý svět z Moluk, jak doch se dovíme z dochovaných zápisů italského rytíře Antonia de Pigafetti. Ten nabízel svůj deník, to bylo taky zajímavý, různým monarchům, ale marně. V roku 1524 jej předložil papeži a nakonec jej odevzal velmistrovi řádu rodských, později maltéských rytířů, do něhož sám roku 1523 stoupil. Jeho spis vyšel ale až v roce 1795 italsky, a o pět let později, tedy v roce 1800, i francouzsky. Nebyl však sám, kdo si pořizoval zápisy z této cesty. Dalším byl rukopisný denník lodivora, lodivoda Franciska Alby, který se vrátil s Delkánem, ale byly i zápisky Janovského lodivoda Leona Pankalda, který si prožil strastiplnou cestu Trin Trinidadu Pacifikem. A výsledek této cesty? Král Karel V. se po návratu zaradoval. Vždyť prodejem přivezeného koření řebíčku pouze na jediné lodi se mu náklady na celou tuto výpravu vrátily více než dvojnásobně, ale přesto se neobráňuje zklamání. To proto, že se nepotvrdila Magalieševa teorie, že cesta na Moluky přes Pacifik bude kratší než cesta Portugalců kolem Afriky, právě na Moluky. Sice se ještě několikrát pokusil na tuto výpravu navázat, například v roce 1525 vyslal flotilu sedmi lodí na podobnou cestu s úkolem přivést co nejvíce koření. Mimochodem jedné z těchto lodí velel i známý kapitán Del Cano, který se vrátil z Viktorií, ale nepřálo počasí a lodě postupně ztroskotali. Proto se král Karel v roce 1529 Moluk vzdal ve prospěch Portugalsů a to za 350 tisíc dukát. Dnes se Ferneo Magalješ uznává jako první kapitán, který obeplul svět. Jeho výpravu s úspěchem zopakoval až v roce 1580 angličan Francis Drake. A protože to byla také velice zajímavá osobnost, i na něho se podíváme podrobněji. Francis Drake se narodil zřejmě v roce 1540. Přesně se to neví. A zemřel 28. ledna 1596. Byl to anglický korzár, což znamená, že dostal povolení od své vlády ke kořistnické činnosti na moři. Jinak řečeno kozáři, někdy se označovali i slovem kapeři, byli vládou povolení a legitimovaní piráti. Mohli přepadat, zabíjet a loupit koho chtěli. Pouze s jedinou výjimkou. Nesměli přepadat lidi vlastní země. Z každého lupu však museli odevzdat určitý díl kořisti své vládě, tedy anglické vládě, což se ovšem většinou nedělo. Francis Drake byl ale kromě námořního lupiče také zdatným mořeplavcem a později dokonce viceadmirálem Anglie, politikem, byl povýšen do šlechtického stavu, ale tomu nebránilo tomu, aby byl velmi zdatným obchodníkem s otroky, na kterém zbohatl. V podstatě byl spolubudovatelem alžbětinského věku. Proslavil se zejména útoky na tehdejšího největšího námořního rivala Anglie, tedy na španělské lodě, ale i španělské přístavy. Jeho největším vojenským úspěchem bylo odražení španělské floty roku 1588, ale k tomu se ještě dostanu. Pro Anglii se stal legendárním hrdinou, pro španělsko nenáviděným drakem a pirátem, jak mu přezdívali. Od mládí sloužil na moři. Když mu bylo asi 20 let, vypravil se pod vedením Johna Hawkinse, dalším korzárem, do Afriky pro otroky. Lov na ně byl úspěšný, stejně jako jejich prodej. Při zpáteční cestě postihlo lodě několik velkých bouří a museli zastavit před španělskou pevností San Juan de Ulua, dnes se to jmenuje Veracruz a je to Mexiku, aby mohly být lodí opraveny. A právě zde se anglické lodě střetly v bitvě se španělskou flotou a většina anglických lodí byla potopena výjima dvou lodí – Jedna pod vedením Hawkinse a druhá právě pod vedením Drakea. Ten zde poprvé pocítil celoživotní nenávist vůči Španělům. V roce 1569 se oženil s Mary Newmanovou a potřeboval peníze. A tak se dal znovu na korzářství. V roce 1570 až 71 se plavil v karibské oblasti, kde se brzy stal pro své nájezdy místním obyvatelům trnem v oku. Přitom si všiml jednoho slabého místa v panamské šíji, kde přepadl kolonu můl dopravující hodně zboží a zlata z západních kolonií do přístavu Nombre de Dios, který také přepadl a v roce 1573 dobil, že to byli Španělé, nemusíme ani říkat. Přitom nesmírně zbohatl. A vrátil se do Anglie nejen jako ohromný boháč, ale i jako hrdina, protože škodil nejúhlavnějším nepřátelům a Španělů. Proto jej královna Alžběta I. učinila hlavou expedice, jež se měla plavit kolem celého světa a znepříjemňovat život španělským koloniím, kde to jenom půjde. Pečlivě se Drake na tuto výpravu připravil a roku 1577 vyplul s pěti loďmi směrem k tichému oceánu. Provázeli ho potíže, bouře a špatné počasí. V roku 1578 se dostal přes Magaliešů v průliv do Pacifiku již pouze s jedinou lodí, ostatní se potopili. Pokračoval poté jako první angličan v historii v Tichomoří podél západního pobřeží Jižní Ameriky a cestou přepadával španělské lodě a neopevněné kolonie. Jako první Evropán se dostal až k, dnešním, k dnešnímu Vancouveru v Kanadě, pak pokračoval jihozápadně k ostrovu Celebes a Jávě, aby později obeplul mys dobré naděje a vydal se na cestu domů. V roku 1580 zakotvil v Plymusu s lodí plnou španělského bohatství. Zpočátku se mu dostalo zdrženlivého přijetí, ale jelikož válka se španělskem byla stejně na spadnutí, královna Alžběta I. kořist i přes protesty španělského veslance přijala a roku 1581 pasovala Drakea na rytíře. O té doby užíval předménem přídavek Sér a o něm co později se dokonce stal členem anglického parlamentu. V září 1585 vyplul Drake na trestnou výpravu do Španělska. Kdy měl za úkol osvobodit zajaté anglické obilné lodě. Zároveň se očekávalo, byť utajeně, že dle své libovůle vyplení některá španělská města na pobřeží, ostatně to bylo jeho zvykem. A všechno to platila anglická královna. Ta poskytla nemalé finance na lodě, vojáky a vybavení, na čemž se ale podíleli i bohatí dvořané. Drake zamířil do Španělska, ale dozvěděl se mezi tím, že obilné lodě byly propuštěny a tak změnil plány. Zamířil do Karibského moře a 31. prosince roku 1585 se jeho flotila objevila před Santo Domingem, což bylo jedno z nejbohatších měst v Karibiku a skutečným symbolem nadvlády Španělska v této oblasti. Španělé očekávali útok z moře a učinili nezbytná obraná opatření, ale Francis Drake jim vypálil rybník své vojáky vylodil tajně opodál a napadl město z pevniny, kde mohutná obrana chyběla. Město bylo tak překvapené, tedy jeho obranci, že se ani nebránili a Drake jej 1. ledna 1586 dobil téměř bez boje. Marně představitelé města a obyvatelé doufali, že vítěz bude velkomyslný. Angličané město krutě vydrancovali, vypálili většinu domů, kostelů, a také pevnost spálili a chystali se na obyvatele. Ti, maximálně vyděšení, na Drakeovi nabídli velmi vysoké výkupné. Ten jej přijal a město nevyvraždil. A vydal se na další cestu. Tento útok na španělské město však znamenal obrat ve vztazích mezi oběma zeměmi. Od této doby bylo jasné, že nic než válka nenávist nevyřeší. Žádná diplomace již nepomáhala. Jednalo se ale také o nadvládu nad oběma Amerikami. A Drake pokračoval dál. Dobil a vypálil další město, San Augustin, a pak zamířil na ostrov Roanoke, kde ležela první anglická kolonie v Americe, kterou nechal v roce 1585 zřídit, zřídit Sir Walter Riley. Osadníkům se ale nevedlo dobře byli pod neustálými nájezdy a proto, když se zde Drake objevil s obrovskou flotilou, osadníci jej nadšeně přivítali. Nakonec se guvernér osady Ralph Lane s Drakem dohodl, že odveze všechny osadníky domů do Anglie. Stalo se a Drake byl bouřlivě v Anglii pak oslavován jako hrdina. Situace mezi Anglií a Španělskem se nadále vyostřovala. A nakonec došlo 8. srpna 1588 k Velké bitvě u Grevelin. Podívejme se spolu nejdříve na příčiny. Až do roku 1558 byly Anglie se Španělskem dobrými spojenci. Bylo to hlavně proto, že španělský král Filip II. byl manželem anglické královny Marie Tudorovny a tím pádem byl i spoluvládcem Anglie. Ovšem, po smrti Marie, Nastoupila na, stůni, na, na trůn její nevlastní sestra, Alžběta I., která na rozdíl od katolické sestry upevňovala pozici anglikánské protestantské církve. A navíc si Alžběta dovolila odmítnout ruku Filipa, což mělo za následek rychlé zhoršování vzájemných vztahů. Tak ono to s tou Alžbětou bylo vůbec podivné. Ona hmm, celý život tvrdila, že zemře jako pana, a také se tak zemřela. I když se vyrojily všelijaké konspirativní teorie, že v podstatě to nebyla ani ani žena, že to byl muž, který se za, za, za ženu jenom vydával, bylo by to na dlouhé vyprávění. Takže ona samozřejmě odmítala všechny své nápadníky, jo? takže odmítla i krále, což bylo za následek rychlé zhoršování vzájemných vztahů. To bylo podpořeno i řáděním Drakea s povolením od krále královny Alžběty. Dalším tahem byla poprava Marie Stuartovny a pomoc Anglie nizozemským námořním partizánům, takzvaným Gézům, proti španělské nadvládě. Zatím se ale válka stále odkládala. Karta se však obrátila, když na portugalský trůn usedl bojovný Filip II. Čím získal tedy Filip II. Be, portugalský trůn, usedl velmi strategický přístav Lisabon. A od té chvíle bylo jen otázkou času, kdy začne španělský útok na Anglii. Filip II. začal realizovat své plány, jak znovu nastolit v Anglii katolicismus. Mohl si to dovolit. Měl totiž v té době až desetkrát vyšší příjmy státní, zásluhou zámořských zisků než Alběta. Vypracoval plán, že pošle z Lisabonu část své armády do Nizozemí a spojí ji s armádou Vévody Parského, generála španělských vojsk Nizozemí a celé vojsko se pak mělo vylodit v Anglii. Jenomže jeho teorie byla plná chyb. Měl sice jakési zkušenosti s námořními bitvami, například s vítěznou bitvou u Lepanta, Nicméně nevěděl, jak organizovat tak obrovskou armádu a hlavně nevěděl a netušil, jaké síle bude muset čelit. Tu svoji armádu nazval armada. Od té doby se vojenským útvarům říká armáda. A je to právě, že Filip II. své vojsko pojmenoval armada. Tak k vydržování této armády stálo Filipa II. kolem 4 milionů dukátů což byla asi polovina všech Filipových příjmů. Hlavním problémem ale byly lodě. Základ obrovského španělského loďstva tvořily totiž těžké galeony. Byly to veliké lodě připomínající plovoucí tvrze. Měly obrovskou nosnost a jejich základní taktikou bylo zahákovat nepřátelské lodě a vyslat na ní své vojáky, kterých na nich bylo opravdu hodně jenomže byly příliš neforemné a nestabilní a tím, že vyčnívaly ohromnou hmotou vysoko nad hladinou, byly velmi špatně odvladatelné, zvláště při větším větru. A tato bojová strategie již také pomalu zaostávala a zastarávala. A navíc, a to byl největší problém, asi 130 španělských lidí bylo vyzbrojeno třemi tisíci zastaralými děly používající kouzle různého kalibru, což při střelbě činilo problémy. Na jedné lodi, opacené mnoha děli, bylo taky šest různých kalibrů uskl koulí, uskladněných na jedné hromadě, což samozřejmě těm dělostřelcům dělalo problémy, aby našli proto, které dělo správnou kouli. A ještě jeden fakt, za to důležitý. Španělé vůbec neměli žádné zkušenosti se zásobováním válečných lodí, neboť až do osládnutí portugalského vlastně ani nikdy neměli, to válečné loďstvo. A tak se stávalo, že se potraviny kazily a voda byla przy plná slizu. Španělský král a jeho velitelé si také neovědomili další ze zásadních faktů. Na ohromné galeony nahnali vojáky zběhlé v pozemních bitvách bez jakýchkoliv zkušeností z bitvy na moři. Zkrátka Španělé sice měli převahu, ale jinak vše hovořilo ve prospěch Angličanů. Na loďování veliké armady zpočátku vedl Álvaro de Bazán, markýz ze Santa Cruz, ale ten v roce 1588 zemřel a výběr jeho následníka také nebyl šťastný. Byl to vévoda de Medina, Medina Sidonia, který sám napsal králi, že se na tuto funkci nehodí, vrchní velitel armády, napsal. Na moři mi bývá vždy špatně od žaludku a pokaždé se nachladím. Vyměňte mě. Nicméně je faktem, že během bitvy naprosto přesně odhadoval, co právě Angličané udělají. Ale nepohyblivost jeho galeon a nepříznivý vítr hrály všichni všemi kartami proti němu. Naproti tomu měli angličané již delší dobu stálou bitevní flotu, skládající se z moderních válečných lodí. Tyto lodě prošly pod velením bývalého kozára Johna Hawkinse rychlým vývojem, jen spočítval především ve snížení profilu. To významně zvýšilo jejich pohyblivost, manévrovatelnost a velmi zlepšilo hydrodynamiku trupu, podobně jako je tomu u rybího těla. Takovéto lodě byly velmi pohyblivé. Nebylo snadné je zahákovat a navíc těžiště jejich boje spočívalo v přesné silbě na dálku, což nebyla právě španělská silná stránka. Moderně se k této válce a bitvě postavila i sama královna Alžběta I. Velením totiž pověřila admirály. Jednak lorda Charlesa Howarda z Effingemu, aby šlechta nepřišla zkrátka, ale rozhodující slovo v bitvě měl admirál Francis Drake. A to na základě nejen jeho námořních zásluh, ale především jako skvělého válečného stratéga. A ještě jedna věc nehrála Španělům do noty. Byla to vzdálenost. Španělé chtěli porazit Angličany na moři a vylodit se na ostrově a dobít ho. Než však dopluli do Lamaňského průlivu, trvalo jim to měsíce a spotřebovali potraviny a vodu, a museli zastavit v Nizozemsku a doplnit to, kde museli lodě i opravit. Alžběta a její vojenští poradci moc dobře věděli, že jakmile se španělské vojsko vylodí, že se mu nedokáží v pozemních bojích ubránit. Španělstí, španělští vojáci v pozemních bitvách byli v té, této době opravdu nejlepší v Evropě. A proto dělala Anglie všechno proto, aby zabránila vylodění. Což znamenalo jedině naprosté vítězství v námořní bitvě. A toto věděl i Francis Drake. V době těsně před bitvou ještě nikdo ani netušil, jak snadné to pro angličany bude. Jediným člověkem, kdo tvrdil, že se Anglie vylodění Španělů nemusí bát, protože Španělé v námořních bitvách nepředstavují smrtelné nebezpečí, byl právě Drake, který měl s nimi své bohaté zkušenosti. Pak přišel den 28. květen roku 1588 a nepřemořitelná armada, jak zněl její oficiální titul, vyplula z Lisabonu. Bylo to tolik lodí, že poslední z nich opustila Lisabon 30. května. A týžden nastalo diplomatické jednání o míru mezi diplomaty obou zemí, která skončila 17. června neúspěchem. Velmi nepříznivé počasí zdrželo armadu tak, že dorazila k britským břehům až 19. července. Angličané moře podrobně sledovali a pomocí kouřových signálů si dávali vědět, jak španělské loďstvo v cestě pokračuje. Podle legendy, v době, kdy již byly první španělské lodě v dohledu z britských břehů, hrál sir Francis Drake koule. A poté, co k němu přišel admirál Howard s touto informací, prohlásil Drake, že je dost času na dokončení hry i na poražení Španělů. Nicméně, ještě této noci vyplulo 60 anglických lodí proti Španělům a dostalo se z jihu španělskému veliteli armády vévodovi de Medina Sidonia dozad. Takto se obě flotily drželi v šachu celý týden a snažili se najít výhodnější postavení. V té době na neštěstí pro španělského admirála v tu dobu dorazili z anglických přístavů k flotile lodě se zásobami střelného prachu, takže anglické lodstvo přečíslilo Španěly. De Medina Sidonia již byl bez zásob a jeho muži byli značně vyčerpaní neustálým manévrováním a proto se postavil do obraného postavení poblíž Kalé a odtud poslal naléhavou žádost o pomoc 50 km, km vzdálenému vévodovi z Parmy, který zatím vyčkával u Denkerk. Jenomže ten neměl k dispozici žádné válečné lodě, pouze obchodní, a ty by byly pro angličany velmi snadnou kořistí. A pak vyšlo nevědnutelné. Lord Howard po poradě s Drakeem. 28. července o půlnoci vybral osm starých lodí, naplnil je smůlou, střelným prachem a nabitými děly, všechny je zapálil a vyslal je přesně do středu španělského lodstva, čemuž mu velmi výrazně napomohl vítr, protože lodě byly bez posádek. Tyto ohňové lodě ve španělské flotile napáchaly veliký zmatek, takže mnoho španělských lodí s obavy před vlastním zapálením přesekalo kotvící lana a rychle vyplulo na volné moře. Faktem je, že ohňovými loděmi byla poškozena pouze jedna loď, jenomže ráno bylo vidět celou španělskou armadu neuspořádanou a rozptýlenou bez jakékoliv možnosti jednotného velení a také taktiky. Několik schopnějších kapitánů španělských lodí se na vlastní pěst pokusilo vytvořit útočný půlkruh a prorazit anglickou blokádu, ale při jejich manévrování je z dálky ostřelovaly anglické lodě s mnohem delším dostřelem svých děl. Španělé silbu opětovali, ale brzy jim došla munice. Tak se to uvádělo tehdy. Angličané se přiblížili a jelikož měli zásobovací lodě, které jim stačily munici doplnit, zahájili mohutnou dělostřelbu při níž bylo mnoho španělských lodí potopeno či zbaveno z těžnů a tím jim bylo zabráněno v pohybu. A teď jsou toho. Mnohem později při průzkumech vraků u Irska, potopených vraků na dně moře, bylo zjištěno, že většina španělské munice vůbec nebyla vystřílena, nejbrž zůstala na lodích. A bylo to způsobeno právě nestandardní velikostí dělových koulí a také špatným výzikem námořníků v nabíjení a proto přestali střílet. Zbylé španělské lodě ujížděly co nejrychleji z dosahu anglických válečných korábů jejich děl. Ty je ještě několik dní pronásledovali, několik lodí potopili, ale nakonec pronásledování zanechali a vrátili se do přístavu. Zdevastované zbytky španělské armády obepluly Anglii kolem severních Orkney a Hebrid, kde je postihla na, na, ještě na, navíc silná bouře a dokonala dílo zkáze. Ve velmi nepříznivém počasí a s časnými bouřemi se lodě dostaly až k irským břehům. Současné výzkumy ukazují, že velmi časté bouře, zejména a změna golského proudu a tudíž všechny s tím spojené obtíže španělských lodí, byly způsobeny takzvanou malou dobou ledovou, která v tomto časovém období vládla nad světem a především nad Evropou. Vzhledem k nulovým zásobám museli lidé přistát v Irsku, což vyvolali, vyvolalo paniku, neboť irský místodržitel William FitzWilliam dostal milnou informaci, že v bitvě vyhráli Španělé a nyní přicházejí obsadit Irsko. Později se dozvěděl pravdu a proto vydal úmyslně lživou informaci že přichází na pomoc 10 000 anglických vojáků, aby přestala mezi obyvatelstvem panika. To samo brzy zjistilo, že nepřistála invazní armáda, ale zubožení stroskotanci a začal na ně doslova hon. Mnoho jich bylo pochytáno, zabito na místě, nebo zajato, mučeno a nakonec také zabito. Naopak Španělům pomáhalo původní gelské obyvatelstvo, které bylo zotročováno anglosasy, za což bylo též stíháno jako zrádci, a ty gélové byly zabíjeni. Do Španělska se nakonec vrátilo 64 lodí ze 130 a kolem 10 000 mužů. Většina z nich byla již tak vysílená a vyhladověna nato, natolik, že zemřeli buď v nemocnicích, ale častěji ještě v přístavech na lodích, než se stačili. Důsledek této porážky byl pro Španělsko katastrofální. Král Filip si se uznal, že zničení armády bylo způsobeno přírodními živly, a Vévodovi Medina Sidoniovi odpustil porážku, ale v roce 1598 se uzavřel ve svém sídle El Escorial Madridu, odkud až do své smrti vůbec nevyšel. Důsledkem i tohoto, jeho uzavření se bylo zhroucení španělské ekonomiky, které se naplno projevilo za třicetileté války. Na druhé straně, Angličané v této bitvě nepřišli o jedinou loď. Samozřejmě, výjima o něch osmi zápalných lodí, s jejich vybuchnutím se počítalo. I jejich ztráty na životech byly mizivé. Ale naplno se ukázalo, jak špatné podmínky. Panují na anglických loď. Vypuklo totiž na nich mnoho epidemií tyfu, které stály životy až 8000 námořníků. Přesto je tato bitva v anglických dějinách považována za největší a nejlepší bitvu od bitvy u Azinkur. Angličané tak převzali definitivně moc nad oceánem a stali se nejvýznamnějším státem v Evropě. Při této bitvě se nesmazatelně zapsal do anglických dějin Sir Francis Drake, co by vrchní velitel loďstva, protože lodi pracovali přesně podle jeho příkazu. Ten se vydal ještě jednou na velkou expedici. Bylo to v roce 1595 a mířila ke španělským pevnostem v Karibiku. Hned od počátku se projevily potíže s dalším velitelem, neboť byli postaveni bohužel sobě na roveň, a to s dalším skvělým námořníkem a korzárem Johnem Hawkins. Samotná výprava své ovoce nepřinesla, neboť španěle na ně byli už dobře připraveni. Nakonec se Drake nakazil úplavicí a 28. ledna 1596 na úplavici zemřel poblíž Portobello v dnešní Panamě. Tak tolik o velmi zajímavé osobnosti sera Francisa Drakea. A nyní se podívám na člověka, po němž byl pojmenován Nový svět Amerika. Byl to Amerikové Spuči. Ten se narodil 9. března 1454 a zemřel 22. února 1512 ve věku 57 let. Byl významným italským cestovatelem a objevitelem, autorem mnoha cestopisných spisů. <kly> a právě po něm byl pojmenován celý kontinent Amerika jehož celé východní pobřeží jako první z velké míry popsal a zakreslil do map. Jméno Amerika pro tento kontinent podle křesního jména Vespučího poprvé použil roku 1507 německý kartograf Martin Walzemüller ve své mapě Universalis Cosmographia. Vespuči byl třetím synem florenského notáře a začínal roku 1492 v Sevillie jako zástupce florenské obchodní firmy Bernardi podílející se na financování Kolumbovy první výpravy. O pět let později už sám odpovídal za zajištění a vybavení třetí výpravy Kolumba do Nového světa. Ve se vyznal v kosmografii, měl rozsáhlé matematické a astronomické zdalosti, studoval i navigaci. Je však rozporuplnou, rozporuplnou osobou. Pro některé byl velkým objevitelem jiní jej považují jen za úspěšného obchodníka, neli přímo za podvodníka s ostrým perem. Nejrůznější pochybnosti a dohady vyvolal zejména jeho první a čtvrtá cesta. Než se ale pustím do líčení jeho cest, podívám se nejdříve na závěr dnešního povídání na to, jak se vlastně k tomu všemu dostal. Ač měl, jak jsem říkal, značné znalosti, nikdy v podstatě neuvažoval o objevitelských cestách. Jeho ambicí vždy bylo stát se bohatým obchodníkem. Když byl 14. května 1491 vypslán do filiálky medičenských Sevilie, bylo mu 40 let. Byl vyslán do obchodního domu Juanota Baraldiho, jen se zabýval vystojováním lodí a ve byl prostředníkem s italským bankovním domem Medicejsk. Po čtyřech letech však Baraldi zemřel a ve dle jeho závěti firmu zlikvidoval. A zůstal v Sevilie, ale neměl ani majetek, ani vlastní rodinu. A tak se v květnu roku 1499 znovu se nalodil na, na flotilu, flotilu, Alonza de Hojeda a vyplul s ním v nejasné pozici na lodi k již objeveným brazilským břehu. Na této cestě si se majetek nezískal, za to získal bohaté a kvalitní mořeplavecké zkušenosti. Ale o tom, jak se jeho život a dílo vyvíjelo dále, si opět povíme příští neděli ve stejný čas.